Ahoj, dobré ráno všem. Omlouváme se za drobné zpoždění, chtěl bych říct, že zbytek programu už bude probíhat na čas. A tak nějak jsme to tady chtěli udělat velkolepý, tak jsme vyhodili půlku VTPčka z elektriky a lidi to tady dávají dokupy. Nicméně streamujeme zrovna teď tenhle přenos pěkně hezky dolů, takže kolegové, kteří se nevešli sem, tak vidí přenos. Tak jo, takže omlouvám se za drobné zpoždění. Díky moc, že jste všichni přišli. A to nějaká asi... Ne, to asi dobrý. Tak jo, díky, že jste přišli, těší nás to. Ohledně smyslu barcampu, proč ho pořádáme? Už je to vlastně druhý ročník. My máme barcampy hrozně rádi, na barcampy rádi jezdíme a vždycky jsme se vraceli plní energie, plní nových zážitků, hrozně jsme si to užívali a to je něco, proč jsme si řekli, že něco podobného chceme dělat tady v Plzni. Udělali jsme loňský ročník, který se povedl, o tom bude mluvit Verča. A myslíme si, že ty barcampy mají smysl, že to je fajn dělat něco takového, dělat něco takového pro lidi. Vzhledem k tomu, že to je druhý ročník, tak trošku zavádíme tradici a věříme, že ta tradice bude mít smysl a vydrží nám to dlouhé roky. A tak nějak to posíláme dál, to, co jsme zažili, to, co se nám líbilo, chceme poslat dál. Jenom zeptám se z vás, nebo kdo z vás tady je letos poprvý? Tyjo. Skvělý. Takže bych vám teda chtěl říct, o čem by ten barcamp podle mě nebo podle nás měl být. Určitě tady poznáte nový lidi, seznámíte se s novými lidmi, takže se toho nebojte. Užijte si zábavu. Není to jenom o přednáškách, těch přednášek je tady vypsaných spoustu, je tady plný program, ale nesnažte se to stihnout všechno, pravděpodobně to nestihnete, netrapte se tím, my všechny přednášky budeme nahrávat, takže v klidu si můžete skoknout ze záznamu, hlavně si to užívejte, to je to důležité. Nesnažte se to tady bláznit, stíhat všechny přednášky. Užívejte si to, buďte v pohodě, v klidu, bavte se s lidma a vytáhněte z té akce co nejvíc. Tak nějak se vám začal tykat, doufám, že tu není nikdo, kdo s tím má problém a byl bych rád, abychom si obecně všichni tady tykali, myslím si, že to k takovéhle akci patří a hned je to takový příjemnější. Jo, důležitá věc, my si myslíme, že každý z nás je osobnost, každý z vás, kdo tu jste, že máte co říct. Nebojte se říct ostatním, co děláte, nebojte se zeptat ostatních, poptat se jich, co dělají a prostě bavte se. Nemusíte stínout všechno, jasně. Jak vidíte, já cedulku nemám, to jsem ostuda. Verča má, takže ano, Verčo, tak, sprem, tak. Ta cedulka je určitě fajn, pomáhá k tomu, že aspoň trošku jako icebreaker víte jméno a podobně, takže jestli vás můžeme poprosit, dejte si cedulky. Je to vlastně rozdělený podle takových čtyřech skupin, takže by vám na první pohled mohlo trošku pomoct, že třeba vývojář může potkat vývojáře snáš, nemusí třeba hned narazit na grafika. Věříme, že to pomůže. A oni si nerozumí, že jo. Nestýte se mluvit se všema, to samozřejmě ano. Dobrý, tak to je to, co jsem chtěla říct já a předám slovo Verče a ta nám řekne o ročníku 2014. Ta technika. Tak ahoj, já vás tady ještě jednou všechny vítám, doufám, že mě slyšíte. K loňskému roku, tak první ročník pro nás byl velmi významný a byl takový jako velký vnitřně, protože já si do dneška pamatuju, když za mnou Jirka v lednu přišel a říkal, hele, víš, jak jsme se jako bavili, že bychom mohli udělat nějaký jako ten barcamp, tak jako v Plzni tady nic není, že jo? A já říkám, no a mně se ten barcamp jako líbí, víš, co ta komunita tady by taky mohla vzniknout, bylo by to super. Říkám, no jasně, tak jo, tak do toho jdeme. Já říkám, no a jako kdy to chcete udělat? No 12. dubna. Jirko, ty jsi se zbláznil. Za 3 měsíce, za 3,5 měsíce chceš stihnout udělat konferenci pro tolik lidí. Povedlo se, loňský ročník se neskutečně povedl, my jsme z toho měli obrovskou radost. Jsem ráda, že jsme do toho šli znova všichni společně a že tady letos zase stojíme. A teď se podíváme trošičku dál. Koukneme trošičku na čísla. Loňský ročník byl zajímavý. Snědlo se zhruba tak 500 baget, spotřebovalo se zhruba 27 kilo banánů. Jirka za den barcampu nachodil 18 kilometrů. Vypilo se více než 70 litrů vody, snědlo se strašně obědů a doufáme, že si to užijete i letos, že vám budou chutnat svačinky, které jsme pro vás připravili, že si pochutnáte na obědě a že ty čísla budou letos stejně zajímavý jako loni. A teď se podíváme, jo, ještě tady máme další čísla takový zajímavý, tak se můžete prohlídnout. Jirka má rád čísla. Tak,
co bylo super, tak na ten loňský ročník se objevily úplně jako vynikající ohlasy. Bylo vidět, že jste z toho fakt měli radost a my jsme měli radost a byli jsme rádi za ty ohlasy, protože nám jakoby řekli, že to mělo smysl, že to, co jsme tady připravili, tak se líbilo a že v tom máme pokračovat dál, tak doufám, že i letos se objeví nějaký pozitivní ohlasy a samozřejmě budeme rádi i za negativní feedback, protože ten nám vždycky umožní posunout se někam dál. Tak a byli jsme i v televizi, což pro nás bylo taky velký a my vám tady pustíme ukázku. Plzeňané chtějí rozvíjet své osobní schopnosti a zajímají je i počítače a marketing. Ukázala to víkendová akce s názvem Barcamp. Jejíž kapacita 250 účastníků se naplnila během 24 hodin. 24 přednášek a workshopů pod názvem Barcamp se v sobotu odehrálo ve Vědecko-technickém parku v Plzni. Máme tady vlastně 4 přednáškové sály, kde běží přednášky. Ty přednášky ale nejsou od žádných profesionálních speakerů, ale jedná se opravdu o návštěvníky, kteří sami se rozhodli, že ostatním něco řeknou. O historicky první plzeňský Barcamp byl velký zájem. Všech 250 účastníků se zaregistrovalo na internetu během 24 hodin. Návštěvníci si sami vybírali z přihlášených přednášek ta témata, o která mají zájem. Jejich výběrem prošla třeba Marie Grafová s 10 vychytávkami, které ušetří hromadu času a nervů. Je to věc, kterou jsem řešila za poslední asi rok, kdy mám pocit, že jsem se naučila spoustu nových věcí, kdy jsem si nabrala spoustu věcí, které mě baví, které mě zajímají, které bych chtěla dělat. Zjistila jsem, že na ně nemám čas, tak jsem začala hledat skulinky, jak je do toho svého denního plánu zapracovat. To, že podobný problém řeší stále více lidí, ukázalo i 103 hlasů, které Marie za přednášku získala. Před publikem se objevila i Barbora Soukupová s tématem jak a co nepsat. To znamená, že jsem vytáhla takový jako největší prohřešky v českém jazyce, co jsou jako schopní lidé jako napsat veřejně, ať už veřejně nebo soukromě. Je tu spousta doprovodného programu, který jsme připravili právě pro účastníky. Jeden vlastně je tady hra Langevo, kterou si můžou zahrát, pak nabízíme i cvičení. Celodenní program byl pro všechny účastníky zdarma. Ve Vědecko-technickém parku dokonce vznikla i výrobna baget. Podle slov organizátorů se totiž s plným břichem lépe přijímají informace. Tahle akce je úplně super, prostě jsou tady noví lidi vlastně i z oboru a ta, že tady je určitě spousta nových kontaktů a lidí, kteří se vyznají v tom, co vlastně dělají. Akce Barcamp by se do Plzně měla vrátit znovu, a to už letos na podzim. Tatiana Krchovová, televize ZAK. Tak my moc děkujeme. Já vám něco řeknu k letošnímu ročníku. Tak jelikož je vás tady více, tak je tady i více doprovodného programu, více sponzorů, více dalších akcí, které ještě vlastně nevíte úplně přesně, ale budou vám řečeny během dne. To je během dne. Takže je nás tady 450, aspoň to je číslo registrovaných účastníků. Kolik z nás je tady z Plzně? Můžu se zeptat? No to je pěkný, děkuji. A vlastně první registrace, první vlna, 250 míst, byly obsazení za 5 hodin a 26 minut a 3 vteřiny. Děkujeme, budeme rádi, když za rok přijdete zas. Tak, co se týče vlastně doprovodného programu, tak ve vedlejší místnosti, když byste šli po balónkách doprava, tak je tam BIC, Business Innovation Center, a tam je Arduino Day, který vlastně běží paralelně s naším programem. Jsou tam přednášky, workshopy a expozice. Doprovodný program tady, můžete ochutnat čokoládu, fit stravu, zahrát si různé hry a tak. A samozřejmě workshopy. Workshopy probíhají v místnosti podzemí a peklo. Akorát vás poprosíme u těch workshopů, choďte na čas, kdo tam chcete jít, abyste nenarušovali potom ten program. Jo? Bonusy. Kolem 2. hodiny na terasu přijedou drony a bude tam ukázka, je to od našeho partnera Dům digitálních dovedností. Budou tam lítat a budeme rádi, když tam se na ně půjdete podívat. Office yoga. Na konci přednášky Daniela Gamrota přijde slečna a bude tady ukazovat na židli, protože všichni špatně sedíme. Jak vás na vás tak koukám, tak ano. Tak, aby jsme se naučili, jak správně sedět, jak si nezatěžovat páteř a další klouby. Co se týče červeného koberce, tak je to koberec úspěchu, který bude natažený dole v atriu a bude taky někdy odpoledne, to vám upřesníme.
a Bitcoinmat, který úplně nevím, jestli funguje v současné době. Ano, když bude elektrika, bude fungovat i Bitcoinmat. Tak, organizačně vám poví Jirka. Tak jo, ty dva mikrofony mám organizačně proto, aby bylo slyšet dolů, takže skvělý. Přednášky jsou vlastně ve třech přednáškových sálech, jsou barevně označeny a všude by tady měly být označený barevnýma cedulkama, měli byste snad najít. Katedrála je na tomhle patře, o patro níž potom najdete Škodovku a pivovar. Tak, workshop, jak říkala Deniska, začínejte prosím včas. A kdo nepřijde včas, tak asi už se stejně na to nedostanete. Ty workshopy by měly být hlavně o tom, že je to skupinka malých lidí, takže prosím, jestli máte zájem, doražte opravdu včas. Máme připravený speciální program Arduino Day a tady bych poprosil Štěpána, jestli by k tomu mohl říct několik slov. Tak tam máš dva mikrofony. Já vás tady vítám, jsem Štěpán a ještě s kamarádama z Google User Group, z Bastlírny ze Strahova a z Hobbyrobotu pořádáme Arduino Day. Takže pokud chcete vytvářet skutečné hodnoty a nezabývat se nesmyslama, jako je marketing a software, sociální sítě, SEO a prostě vytvářet něco skutečného, nebojíte se si trošku ublížit, sebe poškodit se, tak přijďte do Sokolovny, budete si tam možnost mít nějaké věci vyzkoušet a uvidíte, jak se prostě dělá hardware a co s tím všechno jde dělat. A mě přednáška začíná za 6 minut, tak máte 6 minut na přesun. Díky, Štěpáne. Tak, ohledně programu visí na webu, případně různě tady v Atriech můžete se všimnout programu. Budeme se snažit ten program striktně dodržovat, takže všechno by mělo klapat. Máme tady bohatý doprovodný program, většinou jste viděli, bude tady fotobox, takže neváhejte se dole s kolegy vyfotit, je to hrozná prča, takže doporučujeme. Networkingové rande se tady plánuje, chceš tomu něco víc? Budou tady různé soutěže, všimli jste si, že tady jsou různé ochutnávky. Doporučuji zejména takovou tu čokoládu, která je tady nenápadně skovaná. Jak ji jednou najdete, tak jsou tam gaučíky, můžete tam strávit spoustu času. A znova upozorňuji, nemusíte stihnout všechno. Tak, ohledně občerstvení, nahoře v patře i dole můžete najít vodu, která je zdarma, jsou tam bagety připravené, takový ty s tím zeleným puntíkem, tak jsou veganské, protože... Kolik je tady veganů, prosím? Na Twitteru jsme měli dva lidi, jsem rád, že oba dorazili, to mě těší. 30. Ne pro ně. Výborně, ale slyšel jsem teorii, že prý, co můžou vegani, tak můžou i ty, jako ostatní. I vegetariáni, i ostatní, takže všichni to prý můžeme sníst, takže se nebojte. A ty zelený bagety s puntíkem jsou teda ty veganský. Bagety jsou taky zdarma. Pití k dispozici tady přes celý den. Pokud byste měli chuť na čaj, najdete tady nahoře čajovnu, opatroní, že potom kávovar, jakmile zprovozní elektriku, určitě to znova pojede. Potom je k dispozici dole bufet, kde se dá sehnat nějaká sladkost do ruky, případně nějaká kofola točená a tak podobně. Ohledně obědu. Obědy pravděpodobně už jste si zakoupili dole na recepci, máme nějakou bohatou nabídku. Asi všechno. Jenom upozorním, je tam 52 židlí, tak jenom bacha, když tak zkuste si to rozložit, ať si tam všichni nestřetnete v jeden čas. Pak taková maličkost, co jsme letos zkusili připravit u těch bagety občerstvení, najdete takový 4 skleněný kasičky. Pokud by vám bagety chutnaly, měli jste z toho radost, tak můžete najít po kapsách nějaký drobný a hodit. Ty peníze potom dáme pomocníkům, kteří tady jsou celý den zadarmo a mažou pro vás ty bagety. Takže pokud byste chtěli, zachutnalo vám to, chcete to ocenit, proto jsme tam ty kasičky dali. Uvidíme, jestli to bude mít smysl. Wi-Fi loni nebyly. Letos jsme si řekli, že je uděláme, takže přišli kluci, kteří nám tady velmi, velmi pomohli. Je tady asi 15 přístupových bodů všude po areálu, takže byste se měli bez problémů připojit. Wi-Fi je plzenec.net/barcamp. Taková nenápadná reklama tam. A heslo se nezadává, takže zkuste využít a fakt se na to připojte, řekneme klukům, jestli to funguje nebo ne. A pokud funguje, tak jsou asi dobří a ví, co dělají. Tak, jak už jsem říkal, všechny tři přednáškové sály jsou nahrávané. Zhruba do měsíce se pokusíme to hodit na YouTube, takže o nic byste neměli přijít. Tak, důležitá věc. Afterparty. Začínáme v 19.30. Ne, pardon. Já ani už nevím, no. Autobus je v 19.30. Nevím, kolik vás dva autobusy.
Máme dva autobusy, každý pro 130 lidí a budou tady v 19.30 stát před VTPčkem a dopraví vás až na místo afterparty, abyste to měli jednoduchý. Pití bude možný koupit si tam na baru, bude tam připravený drobný catering. Tak. To je organizace všechno, snad jsem na nic nezapomněl. Někdo dotaz, organizace, chybí někomu něco? Záchody jsou na každém patře vzadu. A to je asi všechno, co mi napadá. Tak Verunko, jestli můžeš říct ještě k organizátorům a pomocníkům. Se tady popereme malinko. Tak, já chci předně poděkovat všem pomocníkům a... Jo, aha. Tak děkuji všem pomocníkům za dnešní pomoc. Bude toho ještě hodně, čeká nás náročný den, ale já věřím, že to zvládneme a že z toho všichni budeme mít radost. Ještě další. Jo, tak, pardon, ještě jmenovitě. Takže děkujeme strašně moc a doufáme, že si to s náma i tak užijete, že z toho budete mít dobrý pocit a půjdete do toho s náma příští rok třeba znova. Děkuji fotografům, který tady budou celý den fotit. Máme z toho radost, bude spoustu fotek. Myslím si, že by to mohlo být trošičku větší množství než loni, tak uvidíme, snad to užijeme. Takže díky moc všem pomocníkům. Děkuju. Je v pohodě. Tak já mám tu nejoblíbenější část, takže poděkujeme všem partnerům, kteří tady jsou. Budu se snažit co nejrychleji. Vědecko-technický park. Tyto prostory by nebyly, kdyby se neměli Honzu Černýho, který nám už podruhé umožnil sem jít a udělat tady barcamp. Děkujeme. Pardon. Máme ty technické problémy, snad si to vybereme teď ráno. A... Tak. Přednáškové sály workshopů máme zapůjčené od Regionální hospodářské komory Plzeňského kraje, kde děkujeme Petře Číškové. Děkujeme. Prostory Arduino Day, děkujeme Terce Vodičkové za prostory Business Innovation Center, kde probíhá se Štěpánem Arduino. Social Bakers, nejoblíbenější naše, nám zajistilo afterparty. Kerio, děkujeme opět, fakt pecková spolupráce s Pavlem Šukem, díky. Šopéro, Tomáš Zísler, videozáznamy z přednášek, máme zapůjčené kamery a další věci. Díky. Abyste nás všichni poznali, tak trička organizátorů, které mám na sobě a ostatní, tak máme od společnosti Sedmero paprsků. Protože víme, že jsou tady k dispozici i vína, tak abyste nemuseli jet s autem na afterparty, tak jsme zajistili autobusové svozy, které zaplatila společnost Wrongware. Fotobox, který se staví dole v atriu od Beneše a Michla. Děkujeme. A tady už to vezmeme rychle. Spousta partnerů nám dali dárečky a upomínkové předměty. Loga vidíte zde, jsou umístěny i na webu. Budeme rádi za pozitivní ohlasy. Expozice, vlastně v prostorách chodeb jsou různé stánečky, budeme opět rádi, když je navštívíte, zeptáte se. Mediální zviditelní a personální pomoc, děkujeme především Romanu Sterlimu za lidi, které nám poskytlo. A teď bych vás všechny poprosila na tři, děkujeme. Raz, dva, tři. Výborně, užijte si to, den je váš.